Tady vlastně avíl a severní barkazal se liší docela podstatně, a to tím, že tady nemáme žádný probíhající konflikt jako v jiných částí Jižního Sudánu, kde ta humanitární situace je samozřejmě hrozná. Na druhou stranu ten region tady je hodně ovlivněný právě tou ekonomickou situací, která se zhoršuje v podstatě po celém Jižním Sudánu, která tady ovlivňuje hlavně ceny na trhu, který se za posledních 6 měsíců zvýšily třeba i trojnásobek. Podporujeme tady místní pastevce, že učíme, jak lépe zpracovat maso, jak lépe zpracovávat mléko, jak poznat nemoci, které mají na svých kravách a tak dále. Dále tady vlastně se snažíme zlepšovat hygienické a výživové návyky lidí. And the other component is animal traction, whereby the ox ploy actually were distributed to the beneficiaries so that they can improve their cultivation, farming cultivation, so that they hand more sagams and more product from their gardens. People in Irish Okun, what not take the Kangashir Oak? I show you the loan, we could call you a mark or quit like in a such banner loan, but the children in Yuan and get you loan. People in Irish Okun, you want the heater be Kang Subana Shetting. You can't look behind to carry the Kanwal K. Well, do I? But no, but could I go Jackson Kaka Jai? Without NGOs, we will not actually think that people will actually be in food secure. They will be suffering from food, and that's why we are hashing different NGOs to actually support the government, such projects like food and then agriculture, like pastoralism and all this.